Filipe, Plzeň má za sebou dvě utkání na venkovních hřištích soupeře ze tří, které je čekají v jedné řadě. Jaké to bylo, jaké to byly zápasy a zvlášť pojďme si popovídat o Olomouci, co se tam dělo. Tak byly to těžké zápasy prostě Olomouci, protože tam se to začalo řezat od začátku a jsme první třetinu hráli hrozně moc oslabení a oni dali gola z těch přesilovek a potom se to těžko dotahuje, no, takže to bylo takový playoff zápas, bych řekl. Ty jsi říkal o těch emocích, které byly v tom zápase, já jsem si tě všimla na ledě, že jsi se často usmíval, úplně si z těch konfliktů neodjížděl, konverzoval si často s olomouckými hráči. Baví tě takový zápasy? Jo, tak teďka vlastně ty poslední dva zápasy v Budějovicích to bylo takový vyhrocený i v té Olomouci, takže to mám rád určitě a užívám si to. Ty jsi zmiňoval, že to byl zápas podobný na playoff. Dá se třeba poučit z toho, že ty emoce jsme nekrotili úplně vždy příkladně? Jo, tak musíme se soustředit na naši hru a ne na diváky nebo na rozhodčí, takže být furt soustředěný a odvádět práci, kterou máme. Tenhle recept asi budeme doufat, že se ho budeme držet na zápase v Pardubicích, který nás čeká. Jo, tak prostě tam musíme hrát náš hokej a taky, že ho bude asi bude plný dům, takže hrát náš hokej a jet tam urovat nějaký body. Minulé utkání v Pardubicích se nám hrubě nepovedlo, skončilo to až nehezkým výsledkem. A jak se toho vyvarovat? Říkal jsi být poctivý a tak, ale něco konkrétního, nebo poučili jsme se nějak z toho zápasu? Tak poučili, prostě my když hrajeme naši hru, tak jsme úspěšní, ale když začneme vymýšlet nějaký věci navíc, tak úspěšní nejsme, takže furt se držet toho plánu, aby jsme prostě ho drželi celých 60 minut a jsem říkal, zkusit ho nějaký body. Poslední otázka míří na nedělní utkání, kdy se konečně se vrátíme na domácí led. A jak se těšíš na utkání se Spartou před plzeňskými trenéry? Jo, tak to se těším, to je vždycky takový svátek pro mě a hrozně se na to těším a doufám, že lidi přijdou a podpoří nás. Filipe, díky a hodně štěstí a sil do náročného dvojboje.